Potřebujete na to recept, potřebujete guanciale, to je guanciale, a to je to. Dáme si na kusy. To je moc sádlo tady, ale to sádlo je důležité. A taky pepř, víte, je takový dost pepř. Na to carbonara pepř je důležitý. Pambičku. A nepotřebujeme maslo, olivolej, nic. Guanciale vaří sám. Celý vejce, takový. Parmigiano je takový vyslutky a pecorino romano. Pecorino romano a trošičku parmigiano, málo parmigiano taky. Teď dáme krémová omáčka. A na co? Na to dáme si trošičku vodu. Boiling water. To pomůže na to krémový efekt. A co kibi? Kibi, pepř. Na carbonara potřebujeme dost pepř. Vidíte, jak funguje to? A to musí být křupavý, Musí být křupavý. Ale dost pepř, carbonara. Carbonara co to je? To je kol. Jak si říkal kol? Carbonara znamená huli. A to vypadá jako huli, to pepř. Jo, jasně. Takže hodně. Hodně pepř, určitě, musí být. Křupavý carbonara. Křupavý guanciale. Voda je solená, je v pořádku. Ano, to vodu tady u nás máme čerstvé těstoviny. A to jsou čerstvé spaghetti, ale normálně uděláte spaghetti klasicky. Takže takový 2 minuty. Jo, 2 minuty, to je super rychle. To bude super rychle. Jsou skoro hotové. Občas vídám, že někdo to guanciale dává pryč, než tam dává ty spaghetti. A pak ho dává zase zpátky na vrch. Určitě můžete to dělat, určitě to je krásný taky nahoře jako dekorace, ale teď dáme si klasická carbonara. Teď pasta je hotová, já dám si vodu, nebo tady já mám zelenový bujon a testoviny. To testoviny mixujeme a potom tady zavříme off. Vypneme a vejce nahoře a určitě musí být vypnout na začátku, ok? Teď máme testoviny, pasta a začínáme vařit. Takže nejdřív vypnout a pak znova na malinko zapnout. Ano. A teď musí být opravdu delikát, málo, very little fire, málo, protože já nechci udělat scrambled eggs, ok? Ale teď... Nesmí se srazit vejce. Dejte si, yes, bravo. A hrajete, vidíte, to je hotové pro mě. Je kremová, je v pořádku, Ok, dobře. A testoviny. Jako treccia, testovini super kremový a co kibi pepř. Ještě trošičku pepř. Hotovo, to je právě carbonara.